si tam vlezl úplně sám. Úplně sám si tam vlezl. Že, Maxi, jak je ti tam? Dobře. No, a co kdyby si vylezl? Pojď ven. Pojď ven. Pojď. Maxi. No pojď, Maxiku. Pojď. Pojď, Maxi. Honem pojď, vylez. To je lumpik. Maxi, no pojď honem, vylez ven. No tak jsi tam vlezl, tak aj vylez. No, honem, pojď. On neví jak. Ale jo, ví jak. Podívej se, slona malého. No, Benji, Maxik vylezl, že? Koupe se a ty ne. Co se třepeš, když ty nejsi mokrý? Je to fajn, ne, Maxi? Je, že? Yeah.